Ahoj, jsem Přema. Zaměstnáním jsem programátor. Dělám vlastně IT i pro neziskovky a v mezičase kompostuju. Starám se vlastně o žížalky. Velmi kompostuju, ano, protože jsem v Praze, protože jsem na bytě a vlastně nemám zahradu, nemám ten venkovní prostor, takže potřebuju něco, co je v nějakém kontejneru. Ať už tady dřevěný nebo kyblíkovej. A tím, že mě to hodně baví, hodně zajímá a poměrně mi to jde, tak se snažím ty řešení vyzkoušet všechny. Takže mám i Urbalife, zkoušel jsem i velký komunitní kompostér, snažím se to vyzkoušet, co je možný. Já většinou kompostuju venku, takže moje největší úskalí je, když je moc velká zima nebo moc velký horko. Jo, stane se, že žížaly můžou umrznout, když prostě projdou fakt jako tvrdým mrazem, a nebo když jsou na sluníčku, tak se prostě přehřejou v tom kompostéru a ani jedno z toho prostě nemají šanci zvládnout tyhle ty hodně citlivý vermi kompostovací žížaly. Takže největší úskalí pro mě je udělat ty správné teplné podmínky. Jasně, já do toho kompostéru vlastně přidávám i hlínu vlastně z loňských truhlíků. To se prostě krásně smíchá. Pak to přeseju, vyrobil jsem si sítko normálně provrtaným kyblíkem, aby to byl takový hezký substrát a ten potom vlastně dám zpátky do těch truhlíků a normálně tady na balkoně pěstuju a točím to. Kdyby toho bylo moc, tak to se to dá prostě vyníst někam ven. Je to vidět, že i ostatní lidi tady prostě z baráku normálně vezmou truhlík a někam ho prostě vysypou ke kytkám, co tady máme vlastně před barákem. Tak kdyby toho bylo moc, tak to se dá udělat, ale většinu toho fakt jako takhle prostě na trláži spotřebuju při pěstování. Vtipnej byl můj první pokus, to jsem dělal na vejšce, bydleli jsme na spolubydlení prostě s kamarádama z vejšky. Já jsem tenkrát ještě tolik informací o vermikompostování nebylo. Takže já jsem někde sehnal od Primalexu takový ty velký kyblíky, sešrouboval jsem je halabala prostě dohromady. Některý dokonce ani nebyly sešroubovaný, protože jsem vzal to, co jsem zrovna měl po ruce. Místo textilie jsem tam rozstříhal nějaký starý oblečení. Vypadalo to fakt jako dost šíleně. A žížely jsem vyhrabal normálně na zahradě prostě ze země. A tohle s tímhletím jsem začal kompostovat a vlastně poslední chvíle, kterou si z tohohle toho pokusu pamatuju, tak když moje spolubydlící, jsem přišel domů a ona zrovna biolitem stříkala přímo do toho vermikompostéru, protože prostě tam byly desítky mušek a ona už to bylo prostě pro ní jako přes čáru. Tak tam jsme se úplně nepohodli, pak šel vermikompostér ven, žížel jsem normálně pustil zpátky do přírody a ten další pokus byl pak právě až po několika let, když jsem ze mě stal permakulturní designér a dostal jsem se víc do té komunity lidí, kteří se tím zabývají. Nesmrdí. Kompost prostě nesmrdí, pokud se to dělá aspoň rozumně dobře. Mně se stalo, že smrděl třeba jednou, když jsem tam dal hrozně moc ovoce. Jo, dal jsem tam prostě třeba jako kilo jablek na jednu. Jo, tak ty samozřejmě začaly kvasit. Ale tohle člověk, jakoby, pokud to nechce vyloženě zkoušet, tak takhle to prostě neudělá. A když tam normálně házím papír a zeleninu a šlupky, prostě klasika, tak to nemá šanci zapáchat žíl, ale to prostě sežerou dřív, než se s tím stane cokoliv jiného. Tak sám tady prostě z praxe můžu říct, že kompostovat se dá v podstatě kdekoliv. Říkám, jediný problém může být ta teplota, nebo prostě ten celkový komfort pro ty žížely, ale kompostovat se ve městě dá úplně v pohodě. Každý den se o kompost určitě starat není potřeba. Jeli jsme na dovolenou a prostě kompost tady byl měsíc a dokonce myslím, že to byl leden nebo únor. A i přesto, že byl mrazný, i přesto, že na něm ležel sníh, tak jsem se pak vrátil a ten kompost byl úplně normálně živej, prosperoval krásný a nic mu nebylo. Takže opravdu zvládne ledacos. Kompostuju, protože mi to jde, protože mě to baví, protože je to dobrý způsob, jak se prostě potkat s přírodou, protože mi to dává tu půdu a protože věřím, že je to ekologičtější, než prostě ten bioodpad hodit do koše a nechat ho vlastně dělat špatné věci, ať už je to metan, nebo ať už je to přidávání vlhkosti ve spalovně, kde to taky prostě nedělá dobře. Prostě věřím, že to všechny ty části toho kompostování, že jsou správně.